Tašku mám, tablet se scénářem mám, telefon mám. Tak to je asi všechno. Rejšu, za jak dlouho jedem? Za půl hodiny. Tak to si stihnu dát kafe. Ale nový kávovar, no to se produkci povedlo. Sem patří kafe, výborně. Nastavíme aroma, ať to má říz. Dáš si taky kafe? Je to espresso. Espresso pro Rejžu a kapučinko pro mě. No to je krása. A kde je to kafe pro Rejžu? Tak, na to jsem zapomněl. Tentokrát se podíváme na ty nejzajímavější aplikace o módě a designu, ale také na módní telefony, příslušenství a designové vychytávky. V rubrice Internet věcí se zaměříme na propojení módy a techniky. Dnešní díl aplikací bude mít styl. Nabíječka do auta od Jenky zaujme designem na první pohled. USB porty jsou zasazené do hlavice lemované matným kovem, takže nabíječka neudělá ostudu ani v luxusnějších vozech. Důležitější než paráda jsou technické vlastnosti. Nabíječka zvládne nabíjet dva telefony nebo tablety najednou a zároveň je chrání proti zkratu, přepětí, nadproudem a teplotním výkyvům. Podcenit by se neměla ani volba nabíjecího, respektive synchronizačního kabelu. Kablík od Jenky je opletený, takže se nezlomí a co je zásadní především pro majitele iPhoneu, má certifikaci od Apple. Samozřejmě k dispozici je i varianta pro telefony s Androidem a Windows Phone. Je to pták? Je to letadlo? Ne, je to dron. V takovém duchu se neslo představení modelu Wingsland S6. Je to dron, který umí spoustu věcí, ale přitom je velice skladný. Díky váze 230 gramů a tloušťce necelých 30 mm se složený bez problémů vejde do kapsy. Jde o nejtenčí dron schopný natáčet video ve 4K rozlišení. Foťák o rozlišení 13 megapixelů je ve stavění, ale pomocí portu na horní straně je možné dron doplnit ještě dalšími typy příslušenství. Například baterií, pistolí na plastové projektily, jednoduchou obrazovkou pro zobrazení smajlíků nebo senzorem, díky kterému se dron naučí automaticky vyhýbat překážkám. Modní dílno. Co já k tomu řeknu se svýma tričkama? Potřebuji nějakého pomocníka. No pomocnici ideálně. Koho bych tak, komu bych zavolal? Diana Kobzanová, a ta je v Americe, no. No Agáta, ta by mě smetla, to jako vůbec nemůžu. Já jsem guma, mám to, vždyť já můžu zavolat i Ivušce. Polyvor je aplikace, kde najdete tisíce koláží sladěných kousků oblečení a doplňků. Pro speciální příležitost nebo jen tak pro každodenní nošení. Outfity můžete samozřejmě vytvářet a sdílet i vy. Inspiraci v podobě jednotlivých kusů oblečení vám nabídne aplikace sama, ale můžete čerpat také přímo z webu módních značek. S každým lajkem se nabídka oděvu tříbí ve vaši osobní kolekci, která se zobrazuje na virtuální zdi spolu s outfity sestavenými lidmi, které také sledujete. Koláže můžete vytvářet jen tak, pro sebe nebo pro ostatní, ale v aplikaci se pravidelně konají také soutěže s přísnými pravidly. Hlavně v soutěžích oceníte vyhledávání s podrobnými filtry. Díky nepřeberné nabídce sekcí a kategorií se Polyvor může na první spuštění jevit trochu chaoticky, ale časem se zorientujete a v nepřeberné nabídce hadříků se budete rádi rochnit. Nazdar, rád tě vidím. Jak se vede? No krásně, protože tě nevidím každý den. Jo, takhle, no, to jsi řekla moc hezky. Hele, prosím tě, potřebuju pomoc. Máme módní díl, tak jsem si řekl, že bychom vyrazili do Pařížský. A proč do Pařížský? Tady, tady nakupuju akorát cizinci a manželky fotbalistů. Aha, tak někam jenom? Pojď, já tě vezmu tam, kde jsem si koupila tuhle kabelku, jo, třeba. Jdeme.
každou ženu a nejenom ženu potěší kompliment, jaký to dnes strašně sluší. A představte si, že byste takových komplimentů dostali třeba 1000. Není to úplně nemožné. Chce to jen opravdu povedenou fotku a aplikaci Lookbook, kam snímek vašeho outfitu nahrajete. Hlavně nezapomenout vybrat barevnou paletu, označit jednotlivé kousky a napsat krátký popis. Lajky, nebo jak se jim tady říká hypy, se jen pohrnou. Lookbook není jen kolekcí fotek narcisů, kteří touží po uznání. Je to především zdroj módní inspirace. Outfity můžete vyhledávat podle stylů a díky rozstřídění oblečení podle značek případně nebude takový problém daný kousek přidat do vlastního šatníku. Trochu nám vadila jen zastaralost aplikace, která pije do očí hlavně na Androidu. U módní apky bychom čekali stylovější prezentaci. Božko, je to tady krásný, moc často do podobných podniků nechodím. Kde to vlastně jsme? No, tak jsme v jednom obchůdku, kde, protože, jak jsem ti říkala, že ti ukážu, kde jsem si koupila tu kabelku, ono totiž nejde o to si koupit ten kousek přesně za tu cenu v tom obchodě, ale jde o to vychytat dobrý kousek a vychytat ho za dobrou cenu a to je právě ono. Jasně, takže takový vykusování těch nejzajímavějších kousků a nepřeplatit to. Přesně tak. Dobrý. Hele, moje otázka, jo, já to samozřejmě vím, ale... Dokud obecně, co je to móda teda vlastně? Mně se líbilo to, že to samozřejmě víš. Já si pamatuju, když jsme točili aplikace, tak jsi měl pořád jedno a to samý tričko, který jsi si párkrát jako omyl a tím to vlastně jako končilo. Dobře, a co je ta móda? Jestli se něco změnilo od té doby, Mikuláši, tak já bych to ráda věděla. Už mám víc triček. Super. Módní inspirace se dá potkat i na ulici. Ne každý ale má odvahu oslovit cizího člověka a zeptat se, kde koupil ten kabát, co má na sobě. Ne, že bychom vás nabádali, abyste na ulici fotili cizí lidi, ale ta technologie tu je. Zkrátka, ASAP znamená as soon as possible, tedy co nejrychleji to půjde. Aplikace tenhle požadavek splňuje. Na základě fotky oblečení co nejrychleji vyhledá konkrétní model. Když ne ten stejný, tak alespoň podobný. Nečekejte, že najde tričko s úplně stejným obrázkem. Aplikace umí rozpoznat jen základní vzory a barvy, a to jen někdy. Na vás je pouze vyfotit, zazumovat fotku, aby byl dobře vidět vzor a určit, o jaký kus oblečení se jedná. Aplikace během několika sekund prohledá módní katalogy a nabídne vám ty nejpodobnější kousky, včetně značky, ceny a adresy e-shopu. Ceny sice jsou v korunách, ale e-shopy v nabídce jsou zahraničí, takže vás čeká ještě trocha googlování. Alespoň se ale máte od čeho odpíchnout. Aplikace Craves funguje na stejném principu a podle našeho důkladného testování na kolekci bikin se jí daří identifikovat oblečení ještě lépe než ASAP 54. Kromě vyhledávání podle fotek nabízí také profily, které sledují, co si kde oblékly vybrané celebrity. Pokud vás zajímá, kde utrácejí svoje těžce vydělané peníze Kardashianky, tak neváhejte a stahujte. Bohužel Craves je k dispozici pouze na App Store. Francesca je spolumajitelkou tohoto sympatického obchůdku, tak já jsem se chtěl zeptat, co tě vedlo k tomu otevřít si tady fashion boutique? Procházky po centru s mojí mámou, s maminkou, kde se kterou jsme to tady vlastně tak nějak vytvořili společně. Zajímáme se obě dvě o módu, milujeme módu a tak jsme si říkali, jaký koncept by mohl být zajímavý pro běžné ženy, které nakupují, rády nakupují, mají rády módu. A ve spojitosti i s těmi vysokými značkami, které jsou pro ně téměř nedostupné. A proto vznikl tento koncept vlastně, kdy si tyto ženy mohou nakoupit krásnou věc, která je kvalitní, která má dobrý materiál a zároveň za zajímavou cenu, ne-li třeba poloviční. Vždycky záleží potom na tom prodeji, na tom, jak se domluvíme i s našimi zákaznicemi, které u nás vlastně ty věci nechávají. No, podle čeho se řídíte? Protože není tady úplně největší, tak asi úplně všechno vzít nemůžete. Přesně tak. Za prvý jsme limitováni tady prostory, takže musíme opravdu ten výběr musí být pečlivý. A zároveň jde i o tu kvalitu, aby opravdu ty věci byly zachovalé, byly kvalitní a stále v tom stavu, aby se daly prodat a aby vůbec byly zajímavé i pro ty naše klientky, které se nakupují. No, zajímavé ve zesporu jsou, že Iva už si zkouší asi páté šaty. Co ty nosíš nejraději? Já mám nejraději opravdu takový jako volný styl, úplně, který je příjemný, ten materiál musí být příjemný a abych se v něm cítila hodně pohodlně, aby prostě opravdu jsem si říkala, jo, dneska je to dobrý. Co doporučit zákaznicím, když chtějí nakoupit?
nějaké oblečení? Takhle, taky ze své vlastní zkušenosti vím, že většinou ženy v mém věku nakupují spíš na množství. Na množství za zajímavé ceny a nakoupí toho úplně tunu. A pak zjistí, že vlastně když někam jdou, že nemají co na sebe. No a já si myslím, že naopak právě je lepší si koupit nějaký kvalitní kousek, který stojí víc, ale vím, že mi v té skříni prostě vydrží těch 10 let a je kvalitní. A stejně vždycky pak před tou skříní stojím a koukám a sáhnu jenom po tomhle kousku, takže potom už je vlastně zbytečné jako jít na to množství, ale spíš na tu kvalitu si myslím, že to je lepší. Jeďte na kvalitu. Díky za rozhovor. Já taky děkuji. Design hraje při výběru mobilu důležitou roli. A kdo tvrdí, že ne, ten má v kapse starou Nokii. Někdy ale design převládne nad funkcí, výkonem i praktičností a vznikne mobil, který spadá do kategorie luxusu. Produktová řada telefonu Jardin Secret společnosti Savely řadí luxus na první místo. Je to především šperk a pak až telefon. Ve zkratce, už je ze všech možných zvířat, zlato a diamanty. A cena? Od 200 tisíc až po 2,5 milionu. Telefon Charmin od výrobce hodinek Ulysse Nardin je ve své nejluxusnější edici ještě o milionek dražší, ale paradoxně méně výkonnější. Z dnešního pohledu jde o zastaralý telefon s Androidem. Nás však zaujme systémem kinetické energie, který při pohybu dobíjí baterii. A také designem podobným švýcarským hodinkám. Žádný přehled luxusních telefonů by nebyl kompletní bez stopy společnosti Vertu. Telefony vyrábí už od roku 1998 a o zákazníky nemá nouzy. Všechny mobily jsou vyráběny z luxusních materiálů, kůže, titán, safirové sklíčko a sestavovány ručně v Anglii. Telefony Vertu pohání Android a co se výkonu týče, za současnou špičkou znatelně ztrácejí. Ale tyhle smartfony si lidé nekupují, aby mohli hrát Shadowgun bez sekání. Ivoško, tak jsem se rozhodl, že tě trošku vezmu na projížďku Prahou. Pojďme si zazpomínat na modeling. Mně přijde, že jako v Čechách je modelka prostý slovo. Jo. Ale když jako se podívám na to, co jsem já dělala ve 14 letech, když jsem dělala modeling, tak to byla makačka, bylo to ve světě, cestovalo se, musela si mluvit několika jazyky, musela si fungovat, musela by si být profesionální, nemohla si se někde upíjet na večírcích. Sáfra. Prostě jako nebyla to legrace, takže podle mě ty rozdíly lidi moc nevnímají v Čechách a je mi to docela líto. Jasně, jasně. Hele, jaký byl takovej jako běžnej den? Já chápu, že běžnej den v podstatě každý byl trochu jiný, jo? Ale kdybys popsala nějaký, já nevím, dejme tomu focení, pár fotek, tak ono to vždycky zabralo celý den. Ale to ti může třeba jedna fotka zabrat celý den. A nebo ti může, je to strašný, a nebo ti může... A nebo můžeš za ten den nafotit, co já vím, třeba v Japonsku jsme nafotili 20 fotek za jeden den, záleží, co fotíš, jestli fotíš katalog, nebo jestli fotíš reklamu, nebo jestli fotíš, víš, co to záleží, je to každý jiný, jako. Aha. No. Ale už se tím prostě neživím, začala jsem dělat hudbu v 16 a mám jiné aktivity, které mě opravdu naplňují a baví, protože ten modeling nebyl moc pro mě dobrý, jelikož jsem člověk, který potřebuje nějak tu duši ventilovat, takže... Umělkyně, prostě jsem to nedala. Jasně. Tak, tečka. Máte to. Přátelé, tak jsme si nakoupili nějaké hadříky a teď by bylo slušné se o ně moderně starat. K tomu vám poslouží styler. Jak vidíte, je to opravdu stylová věc a umí to i medvídky. A umí to i klobouky. Aha. Špičková móda si žádá špičkovou péči. LG Styler je určen pro oděvy, které nemůžete jen tak šoupnout do pračky. Uvnitř designového styleru, který rozhodně nevypadá jako běžný domácí spotřebič, se ukrývají parní trysky, které dokáží šetrně osvěžit oblečení. Zejména to, co dlouho viselo ve skříni. Kabáty, obleky, šaty, ale také bundy nebo sportovní ošacení. Styler zbaví oblečení pachu a to bez nutnosti použití chemikálií. To je jeho hlavní funkce, ale ne jediná. Můžete jej využít pro vonění oblečení pomocí parfému nebo vonných ubrousků, k rychlému dosušení navlhlého prádla, ke snížení pomačkání oděvu, vytvoření puků na kalhotách nebo dokonce k dezinfekci oblečení, lehkých lůžkovin a plyšových hraček. Styler se dá ovládat přímo přes dotykový displej nebo pomocí mobilní aplikace. V apce si můžete také stahovat nové programy pro péči o vaše oblečení. Aplikace využívá ke komunikaci se spotřebičem technologii NFC a je tak ke stažení pouze pro telefony s Androidem.
Ivo, je to nějaký čas, co jsme spolu netočili. Co aplikace? Používáš nějaké? No tak používám poznámky, to teda používám úplně nejvíc, protože jsem si poslední dobou psala básničky často, takže do toho pořád píšu. I nákupní seznamy třeba a tak dále. Jinak používám Waze, to používáme s manželem teda. No, to si nevěděl, že se dá takhle používat, že vlastně já vidím, když mi řekne, že jede domů, tak já si ho jako, tak se jako zapneme společně a já jako vidím, kudy jede a jestli jako fakt jede. Takže ho zvládneš kontrolovat jako. Zvládnu kontrolovat, kdy už bude doma, no. To je praktické, to doma neprozradím, tohle funkce. Hele, a třetí nějaká? No, já jsem se teda poslední dobou docela zbláznila do Facebooku, musím říct. Jako já mám Iva Freeling oficiální stránky. A vím, že jsem trošku jako babička, protože už teď letí Instagram a tak dále, jako jo. A, ne, teď už zase Snapchat. Furt, no vidíš, no, a já vůbec tady to ani nevím, takže já teď furt jako Facebook a to je asi tak jediný, no. A je fakt, že jsem na tom docela často a mám vždycky jako hrozně pocit, že jsem si pokecala se spoustou lidma, jako. A přitom sedím sama na terase a mám z toho hroznou radost. Jdete zpět? Takový zoufalý trochu. Dnešní díl jsme věnovali módě, designu, oblékání. Jenže zatímco převléci si tričko nebo šaty, a to je poměrně jednoduché, designově upravit pokoj nebo chodbu v našem případě, to dá práci. Proto než poprvé vezmete štětku do ruky, raději štětec, poraďte se s aplikací Duluth Visualizer. Ona je česky, takže Duluth Visualizer. Malování pokojů není zrovna populární kratochvíle. Naštěstí existují aplikace, které celý proces usnadní. Ne, že by za vás vymalovali, tak daleko ještě technologie nedošla, ale pomohou alespoň s výběrem vhodných barevných kombinací. Duluth Visualizer je aplikace, která vám ukáže, jak by vypadala místnost, kdybyste ji vymalovali konkrétním odstínem barvy. Síť rudá může vypadat pěkně ve vzorníku, ale to neznamená, že se vám bude líbit, až s ní vymalujete celou místnost. Visualizer funguje opravdu jednoduše, stačí namířit objektiv foťáku v mobilu na vybranou stěnu a prstem kliknout na displej. V tu ránu se plocha obarví, jako by se u vás doma zrovna stavil malý z pokojů. Barvy můžete vybírat ve vzorníku, kde jsou tisíce různých odstínů. A nebo se vám líbila barva někde ve vašem okolí, tak na ně namiřte foťák a Visualizer vám řekne, o jaký odstín jde. Jak je patrné z názvu, jde o aplikaci od výrobce barev a tak v ní najdete i lokace nejbližších obchodů. Já v té módě teda úplně nejedu, jo? Ale když už, tak chci mít vystylovaný aspoň telefon. A to znamená nejenom kryt, ale i... Zavolej mi, prosím tě. Ty mám zavolat, když stojíš vedle mě, jo? Jako uznávám, že to není nejstandardnější dotaz, ale prosím, chci ti ukázat svoje nové vyzvánění. Jo, to bude nějaká fotbalová hymna, ne? Jak to znám. Samá voda, samá voda. Tak počítačová hra. Fádnímu tutu, když někomu voláte, už odzvonilo. Aplikace uvítací tóny vám umožní nastavit si místo nudného tónu melodii nebo hlášku a tak zpestřit vaším volajícím čekání na to, až sakra zvednete ten telefon. Uvítací tóny jako takové nejsou žádnou novinkou. Nová je aplikace a možnosti, které nabízí. Tóny jsou rozděleny do praktických kategorií, takže se v nich lépe orientuje. Snadno zvolíte, který tón se má přehrát vašim známým a který třeba spolupracovníkům. Kamarádům a rodině můžete nechat zahrát tu vaši a kolegům třeba vzkaz, že jim zavoláte později. Oblíbenou funkcí jsou vlastní uvítací hlášky, které se přehrají před zvoleným uvítacím tónem. Přímo v aplikaci můžete nahrát vlastní hlášky nebo zvuky a prohnat je zábavnými hlasovými filtry. Hláška namluvená šmoulým hlasem odzbrojí i naštvaného šéfa, který vám volal, aby zjistil, proč jste nepřišli do práce. Za službu platíte měsíční poplatek a zároveň za jednotlivé tóny. Pro nové uživatele služby je první měsíc a první uvítací tón zdarma. Dnešní díl naší rubriky Internet věcí věnujeme módě a designovým doplňkům. Ruku na džíny. My zrovna nejsme ti praví, abychom vás poučovali o módě. Ale za to ledaco víme o moderních vychytávkách. Proto se dneska zaměříme na věci, ve kterých se snoubí technologie a styl. Na posledním ročníku v letrhu Cebit se uskutečnila přehlídka, která propojila svět technologie a módy. K vidění byly ryze praktické, ale i stylové věci. Například kabát se solárními panely na kapsách, který nabije mobil během 2 hodin. Powerbanku tu můžete nechat doma.
Pro sportovce je určen zase antilopí oblek. Jde o kombinézu protkanou elektrodami, které aktivují svalstvo a tím pádem se stává trénink efektivnější. Oblek je navíc propojen s mobilem, kde si sportovec pomocí aplikace volí tréninkový program. Rukavice ProGlove, která byla na přehlídce také k vidění, najde uplatnění v různých průmyslových odvětvích. Pomocí senzorů hlídá správný průběh výrobního procesu a vše dokumentuje. Electrocuture udělá za přehlídkou nepřehlédnutelnou tečku. Není to jeden výrobek, ale celá kolekce. Oblečení je ušito z netradičních materiálů, sem tam vylepšeno LED diodami nebo repráky vyluzujícími třeba zvuky přírody. No některé kousky byly hodně odvážné. Módní přehlídka byla součástí iniciativy Fashion Fusion společností Deutsche Telekom a T-Mobile. Ty vyzvali návrháře a vynálezce, aby posílali další nápady a výtvory, ve kterých se snoubí moderní technologie a móda. Vítěz dostane finanční odměnu a šanci uvést svůj výrobek do prodeje. Už se nemůžu dočkat, až tyhle kalhoty vyměním za model, co bliká a ještě navíc mi nabije mobil. Ale to si chvíli počkám. Ovšem lidi, co nosí chytré doplňky, už dnes potkávám na ulici běžně. Mám na mysli hlavně hodinky a fitness náramky, které nejenže pěkně vypadají, ale zároveň monitorují vaši tělesnou aktivitu. A můžeme jít ještě dál. Společnost Bizu představila podle svých slov první náhrdelník, který si můžete upravit podle vlastního vkusu pomocí mobilní aplikace. Jedná se o kulatý displej na zlatém, černém nebo stříbrném řetízku, na kterém se zobrazuje obrázek nebo přehrává animace. O tom, jaký motiv se na náhrdelníku objeví, rozhodujete prostřednictvím aplikace pro chytré telefony. Můžete zvolit smajlíka, vlajku, název svého města nebo některý ze stylově bizárních motivů. Zajímavý je portrét umělce Dálího, který si za pomocí kníru pohrává se svými bulvami. Neotřelé řešení představili i The Dipper. Jde o sluchátka k mobilu, ze kterých se dá udělat stylový náhrdelník. Rozhodně to vypadá líp než ten zamotaný chuchvalec, který pravidelně lovím z kapsy. Bohužel pro mě tohle řešení je spíše pro dívky. Na muže The Dipper nepamatuje. Samotná sluchátka jsou vytvarovaná tak, aby přesně zapadla do ženského ouška. Technologické vychytávky nemusí nutně vypadat jako rekvizity z béčkových sci-fi filmů. Stačí, když si výrobce přizve ke spolupráci designera nebo návrháře a výsledný produkt pak může posloužit i jako módní doplněk. Ivona, co teďka vlastně děláš? Hele, já jsem se naučila na starý kolena žít momentem, což je jako hodně příjemná věc. Takže já jsem získala úplně jiný přístup k mý práci a spíš si tak jako užívám. To znamená, že dělám to, co zrovna je mi příjemný. Čili jsme se tak nějak rozhodli, že uděláme písničku s jedním z muzikantů z mý kapely. To jsme udělali, teď jsme k tomu udělali videoklip, teď se ten videoklip stříhá, takže už brzo bude jako hotovej a bude venku. Napsala jsem spoustu básniček, jak jsem ti říkala, do svého poznámkovníčku, takže ty básničky, nakonec jich bylo tolik, že z toho vznikla kniha, takže ta kniha taky za chvilku vyjde. A v podstatě ty věci jsem jako zjistila, že tak sami jako plynou a je to hrozně příjemné, užívám si to. Tak to je krásný, tak nějaký koncert teďka na konci září nebo knížka? No to právě všechno se dočtete na tom mém Facebooku Iva Freeling, kam teda pravidelně furt něco jako dávám, takže. Super, díky moc. Díky. K tomu, aby byl člověk zdravý a krásný, potřebuje především kvalitní výživu plnou vitaminů. Koktejly jsou skvělým způsobem, jak jí tělu dodat. Nový Nutrimixer od Sencoru umí díky šestici kvalitních nožů a obrovskému výkonu 1000 W dostat živiny nejen z ovoce a zeleniny, ale také z ořechů, semínek a dalších superpotravin. Díky vrstvě titanu na nožích nedokází ke ztrátám enzymů a vitaminů. Ostatně jeden z vás se o zdravých účincích koktejlů bude moci sám přesvědčit, protože si o Nutrimixer zasoutěžíme. Soutěžní otázka. K čemu jsou nože potažené titanem? Za A. Zmírňují hluk. Za B. Zmírňují vibrace. Za C. Zabraňují ztrátě enzymů a vitaminů. Odpovědi a pravidla soutěže najdete na našem webu. Přátelé, tak na to, že módě vůbec nerozumím, to dopadlo docela dobře. Já jdu konečně udělat to kafe Rejžovi a vy se dívejte i příští týden. Pojedeme za dobrým vínem. V příštím dílu vyrazíme na Moravu. Podíváme se, jak se dělá to nejlepší víno. S profesionálním someliérem otestujeme aplikaci Sommelier a ukážeme si chytrou vinotéku. Na zdraví, už příští týden.